radost a taky jsem cítila, že to je taková výzva pro mě vyjít ven s tím, co dělám, takže je to příjemné. Já jsem filmová režisérka, věnuju se taky videoartu a další věc, kterou dělám, jsou kurzy pro ženy, které rozvíjí ženskost a kreativitu. Určitě, já myslím, že všechny ty moje filmy jsou z té ženské zkušenosti nebo z té mojí perspektivy jako ženy. A první film úspěšný byl Hormonální akvárium a to je film o koloběhu antikoncepce v přírodě, vlastně o tom, jak ryby mění pohlaví ze samičku na samičky a jak jsou tím ovlivnění lidé a příroda. A potom vlastně ty další filmy, Timmy Háček, třeba o ezoterické škole poetrie, takový krátký film a vlastně v současnosti připravuji celovečerní dokument Letviny a to je film, který je o mojí osobní cestě k uzdravení a hledání souvislosti mezi nemocí, zdravím a tím, jak člověk žije. Tak když budu mít příležitost, tak určitě ji ráda položím, ale to vždycky vzniká v přítomnosti a já jsem se s ním nikdy nesetkala, takže uvidíme, co přítomnost ukáže. Já se těším, trošku jsem nervózní a cítím taky podporu a přeju si, aby to bylo pro dobro všech bytostí.